O, jejda, jejda, jejda. Tyhle lidi jsou opravdu směšní, protože, a tohle bude nejrychlejší video, co jsem tady natočil. Tomáš Kahája, když chodí na zasedání zastupitelstva, má tričko, jo, má tričko, nějakou bundičku. Předtím, než se hlasovalo, včera, kdo bude místo starosta, on tam přišel v sakem a s kravatou. Tohle jsou zloději, tyhle lidi nemají úctu, tyhle lidi nemají hanbu. Samozřejmě, už jsem to tady říkal před pár dnů, že oni to měli všechno domluvené mezi sebou. Ale aspoň, když to máte domluvené, skrývejte se trošku. Dělejte, že jste blbci. A když tam přijdeš s tím sakem, co si zkoupil, kamarádi, já mám tady 10 italských sak, já ti jednou budu darovat, abys vypadal lepší, jo, nadať si tu košili. A když tam přijdeš se sakem, to je jasné, že už víš, že budeš místo starosta. Ostuda, hanba, bez ostudy, bez hanby. Ha, jako vy kvasičáci, vy jste takový blbci, že si to nevšímáte. Vy si nevšímáte, jak tyhle lidi vás budou dál okrádávat a jak Musil bude tam dál tahat struny. Neboj, Lubomírku, já ti přeju hodně zdraví, ale já na tebe chystám celý kufry papíru, co mám. Ach, Jezus Kristus. Poslední večeře, no. Já se zastřelím. Ne, já se nezastřelím. Prozatím ne. Nyní proběhne volba pana místostarosty, a to veřejné hlasování. Žádám zastupitele o návrhy na... Říkáš panu místostarosti, když už dopředu, že on bude pan místostarosta? Tak pana nebo paní, dobře, omlouvám se.